Dobré, paní Čirová. Jak se vede, Eddie? Všechno stejný, jen počasí se mění, no ne? Ne. Takže, jaký kulinářský zázrak by tě dneska ukojil? Kroketky a čokoládička. Jasně, žádný problém. Naval prachy, Čirová. Prosím, takhle už to dál nejde. Čele! Ten je zlej, že jo? Jo. Jednou sem vlezeš, vlastně jestli vlezeš kamkoliv v tomhle městě a budeš vidírat nevinní lidi, tak si tě najdem a sežerem ti obě ruce a potom i nohy a nakonec ti z hlavy úryznem ksicht, rozuměl jsi? Jo, budeš akorát bez ruka, bez noha věc, co nemá ksicht, co se mrzká ulicí jako hovno ve větru. Pochopil jsi? Co se sakra dobrou. Parazit? Jo, je to lásky plný oslovení, co chceš? Omluv se. Ne. Omluv se. Tak jo, dobře, omluvám se. Takže, co chceš dělat teď? Já si myslím, že si můžem dělat, co se nám zemře.